Jan Zahradil, to je lídr kandidátky ODS pro volby do Evropského parlamentu. 46-letý europoslanec, který hovoří aktivně anglicky a rusky, pasivně pak německy a polsky, absolvoval Vysokou školu chemicko-technologickou. V politice se pohybuje od roku 1990. Posledních 5 let pracuje spolu s 8 dalšími kolegy z ODS v Bruselu a Štrasburku. Je to věc, která navazuje na to, co jsem dělal dřív, protože i v českém parlamentu jsem se zabýval Evropskou unií. Od roku 1998 jsem byl vedoucím delegace českého parlamentu do parlamentu evropského a myslím, že je to nějaké přirozené vyvrcholení mojí politické dráhy. Když se dnes v Evropském parlamentu řekne ODS a Česká republika, tak každý ví, s kým má tu čest. Zabývali jsme se záležitostmi evropského rozpočtu, evropských fondů, evropské zahraniční politiky. Měli jsme dohromady přes 300 vystoupení v Evropském parlamentu. Poslanci ODS byli v Evropském parlamentu zpravodaji více než 40 zpráv. A 55krát jsme interpelovali Evropskou komisi, tak to bych mohl pokračovat. Brusel to není jen město tvorby evropských zákonů. Jde o atraktivní metropoli, kde si každý přijde na své i z hlediska kultury. Je tam celá řada přistěhovaleckých komunit z asijských i afrických zemí, zejména z té frankofonní Afriky, ze západní Afriky, z bývalého belgického Konga. No a tam zcela jednoduše k téhle muzice a k téhle kultuře přičichnete, protože to se nedá opomíjet. Tuto kulturu Jan Zahradil představil i v Praze, a to na nedávném koncertu v pražské Akropoli. To, co se dneska tady v tom klubu odehrává, je koncert na počest zasedání velmi složitě se jmenujícího výboru Evropského parlamentu. Je to společné parlamentní shromáždění Afrika, Karibik, Pacifik, Evropská unie. So enjoy the evening and thank you for coming again. Jan Zahradil spolu se svým týmem z ODS chce vyhrát volby do Evropského parlamentu, stejně jako tomu bylo v roce 2004. ODS v nich získala 9 zástupců v Evropské unii. Zahradil věří, že lidé dají svůj hlas 5. a 6. června právě ODS. Tady padla vláda, byla svržena z malicherných pohnutek, byla svržena uprostřed velmi úspěšného předsednictví a já doufám, že i v těch evropských volbách to lidé dají najevo, že tedy vládním stranám a ODS speciálně dají zelenou a těm, kteří je svrhli a kteří tímto způsobem udělali ostudu České republice, takže naopak vystaví kartu červenou.